auta, jo. A zde v auta. A jdi tím stříkem už dva, když Dám. A ještě vodu. To je celý kýpl, ne? Čapy, tady máme ještě vody. To je srpka. Budeme se plnit, bro. To je jako jak je vyděšený. Aby nám neutek, hele. Stůj. Asi jo, já jsem to poprosil. Jo. Teda vypil asi 3 litry už, ale...